Ahoj děti. Včera jsem vyrobila takovou krásnou papírovou kytičku, celou fialovou, a teď ji nemůžu nikde najít. Mimochodem dala mi dost práce. A už jsem ji hledala na stole, pod stolem, na židlí, pod židlí. A nikde není. Poradíte mi, kde hledat? Já už opravdu nevím. Lído. Co, Lído? Mluvíš, ale nepomůžeš. A dívala ses do květináče? Je, děti, tady je. Už jsem se bála, že je docela ztracená. Stačí se zeptat. Máš pravdu. Líná huba holé neštěstí, říká se. Udělala jsem ji pro moji maminku. Myslíte, že bude mít radost? Určitě ano. Říkala jsem si, že vám ji ukážu a že byste si ji třeba taky chtěli vyrobit pro svoji maminku, protože právě dnes mají všechny naše maminky svátek. Tak jestli chcete, podívejte se na náš návod, jak se taková kytička dá vyrobit. Chce to jen šikovné ruce a je to raz, dva, nemyslíte? Klidně řekněte doma svým tatínkům, starším sourozencům, dědečkům nebo babičkám. Oni vám s tím velmi rádi pomůžou a třeba jich pro maminku vyrobíte i více. Můžete se do toho pustit hned, jak skončíme. Ale teď se ještě podíváme na další příběh z Bible. Ano? Moc se těším. Co vy? To byl ale krásný příběh. Pastýř musí mít asi velkou trpělivost, když se dá ovečka takhle snadno zlákat. To má. Asi jí měl moc rád, když měl takovou radost, že jí zase znovu našel. Měli moc rád. Ty jsi přece měla taky obrovskou radost, když jsi našla tu svoji kytičku. To je pravda. Představa, že už bych ji nikdy neviděla,
To by mě moc mrzelo. Přesně, Lído. Pána Ježíše taky trápí představa, že vy lidi jste jako ta ovečka. Jako ovce? Copak já jsem nějaká ovce? To snad bečím? Nebo se dá ze mě vyrobit koberec? Lído, to je zase jenom jako. Tohle zrovna pán Ježíš nechtěl říct. No a co tedy chtěl říct? Jako? To je to podobenství, Lído. Jak jsme si o tom říkali minule. Pán Ježíš tím snáze ukazuje pravdu na příkladu ze života. Na tom, co známe. A jaká je tedy ta tvá velká pravda? Tou velkou pravdou je to, že vás lidi má pán Ježíš moc rád. I když se třeba zatouláte, jako ta ovečka, tak vás hledá. Chce vás ochránit a mít u sebe. Aha, tak to nám moc hezky ukázal, že nás má tak rád. Ale stejně si myslím, že já s tím problém nemám, že mě žádný motýlek do tmavého lesa neodláká. No tebe možná ne, ale když se zamyslíš, vy lidi rádi utíkáte a nemusí to být zrovna za motýlkem. Já toho moc nenaběhám. A co když ti připomenu, jak si včerejší celé dopoledne proležela u televize? Nedokázala ses od ní přímo odtrhnout. Bylo to vůbec k něčemu dobré? No jo, to máš pravdu, ale když je to tak lákavé. Ale Lído, pán Ježíš to nemyslel zle. A snad už si pochopila. A hlavně si zapamatuj, že i když se něco takového stane, on tě má rád a čeká, až na něho zavoláš. Rád je ti na blízku. Tak to si zapamatuju. Pán Ježíš je skvělý pastýř. A myslím, že ti příklad ovečky už tolik nevadí, co? Už ani ne. To je dobře. Na závěr si s dětmi zaspíváme. To je skvělý nápad. Tak pojďme. A my, děti, už musíme končit. To ano. A nezapomeňte udělat radost svým maminkám. Tak ahoj. Ahoj. Jo, a děti, moc vám děkujeme za ty obrázky. Udělali nám velkou radost.